vyrábí si čka. Ja viem, že to je najnej početová, potrebujeme sme dali skrať 4. Jo, to je, premiéra vždycky má takový na začátku nejasnosti. Uvidíme, jestli bol i uprostřed. Tak, čísla, to je v pohode. Raz. Spoko. Dobře, tak bajka, bajka. A jak je po polsku bajka? Bajka, to je stejné, No ne, není, u nás je bajka příběh o zvířátka. Ezop, La Fontaine. Jak to bylo? Krylov. Bajka. No, tak bajka, takže jo. Takže je to bajka. Já nevím. A teď musíme dobře začít. Tak já, začnu, já to odpočítám raz, dva, tři, raz, dva, jo. Přesně, to by bylo, dobře. Kdyby jsi to odpočítal. Raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva. Tak to mě teda hněve říká si jeden osel, když vidí pána, co se muchluje se štěnětem. Pes jak se s pánem mazlí, pán jak si pejska hýčká, pán jak si vejská příčka, to jim má osel za zlý. To mi to, co mi to připomíná, to i to, to i to. A tak to osel zkusí a hned příštího rána povalí toho pána a líže kolem pusy a po tvářích a nose a poklíně mu ho psá. Jak odkoukal to od psa, ten osel, mělej osel. Co mi to připomíná, to i to, to i to. Proč ale pán tak říská a nedrbe mi plece, vždyť jsem to všechno přece udělal podle psiska. Proč na mě měli pivku, z toho jsem teda osel, říká si smutně osel, stát se nej ve svým klívku.